Dámy a pánové, naším dalším hostem je Josef Trojan. Josef Trojan je mladý herec z rodiny Trojanů, která je pro mě už nepřehledná. No pro mě taky, no. Tak bych byl rád, kdybyste mě trošku tou rodinou provedl. Myslím si, že znám dědečka. Mm. Tak a dal ještě koho? Pak znám asi otce. Ano. Strýce. No. A pak už to hapruje. Ale to jsou vlastně, pak už jsou vaši sourozenci, ne? No pak už jsou, no tak podle toho, jako z jaký části, když mluvíte o tom strejdovi, tak jestli to chcete vzít jako z této části, nebo... Co byste doporučoval? Tak samozřejmě nejzajímavější část těch Trojanů je ta naše, že jo? Takže... No to bude, jo. Objektivně. No, tak můžeme to vzít od vás. Vy máte kolik bratrů? Já mám tři bratry. Tři bratry. Tři bratry. Staršího Františka, mladšího Antonína a nejmladšího Václava. Václava. A strýček? Strýček Ondřej a druhý strýček Lukáš. Uh-huh. A druhý strýček, mají taky syny? Mají syny. Mají dohromady hodně, takže pro mě už je to asi stejně nepřehledný jako pro... No tak no. Dá se říct, že dva strýcové mají hordu dětí. Ano. A taky vesměs synů? No... Nebo zahlíste tam holku někdy? No. Ondra má dva syny a Lukáš, no tam je to složitější. Já se, abych pravdu řekl, tak on má 6 dětí. Mm-hmm. Myslím teda. Tady myslíte, jo. No. Ono při tomhle počtu už se člověk někdy splete, no. No a já si pamatuju asi první tři. Jako poznal bych je všechny, ale... Člověk pak už je utahanej z toho poznávání. Ano. A máte nějaký problémy s otcem, myslím, bráchové, jako a vy? Ne, jako vyloženě problémy, ne, jako jsem ne, tam... Já myslel, jestli vám nedělá nějaký těžkosti, nebo... No spíš mi jemu, jako dělám těžkosti. No tak to děti dělají. No ale tak to je kus od kusu, samozřejmě. A tak no, od toho děti jsou, aby dělali rodičům těžkosti. No, to je pravda. S tím, že byste případně byl hercem, problém nemá? Jako neřekl, jako určitá skepse tam asi existovala z začátku, protože tu branži jako svým způsobem zná, ví, jako, jaký jsou tam úskalí, ale když věděl, že o tom mám zájem a že vlastně nepotřebuji jejich pomoc, ale že si to všechno tak nějak jako řídím já, tak asi uznal, že to fakt chce dělat a jako rodič, který brání dítěti v něčem, co chce dělat, tak je to, tak to není dobrý. To máte dobrý, vy jste si zároveň rodičem sám, koukám. No, mnohdy jo. No. A proto to se mnou jde taky o 10 k 5, ale jako měl bych možná... Na mě působíte, že jste takový spořádaný, rozumný dítě. No to já takhle umím občas působit, ale jakmile odsaď vyjdu, tak byste mě nepoznal. Mohl byste mi jako naznačit zhruba, kde by se to odehrálo, ta změna? No já nevím úplně kde, ale teď kamarádi mi vytvořili takovou jako velice výstižnou přezdívku Krysa. A nebo abych to ještě víc specifikoval, Krysák. Krysa. A ta Krysa je jako někde uvnitř mě. A vždycky jako když jsem jako uvolněný, a když se na někoho nemusím vázat, tak ta Krysa jako vyleze na povrch. A, jo. No, a to je a pak, jak se to projeví, ale? No jsem pak takový trošku jako krysoidní, no. Jakože si dáte odpadky, nebo co? No v takový fázi ještě nejsem. Uvidíme. To vypipláváte. Jako. Já tak jako... No ne, tak co nazýváte krysoidní? No krysoidní... Já teda neznám tak podrobně krysy, jako abych to byl schopný posunout. Já mám občas, se dostanu jako do situace, kdy se jako přeuvolním a začínám jako... se sebou dělat takový zajímavý věci. Vyprávě to. Ale... Já jsem úplně našpanovaný. Tak... No já vás asi zklamu, jo, protože ty zajímavé věci jsou jako strašně špatně popsatelné. Protože to je něco tak jako ojediní. To je taková vzácnost. Vlastně, jak mě napínáte.
No tak malej příklad. Jako. Malej příklad. Já jsem takovej... Jsme našli u Krisa, teď mi říkáte něco tak překvapivý. Jsem takovej třeba v obliči takový víc tvarovatelný. Že se dokážu v určitých situacích jako tak uvolnit, že ze sebe dokážu vizuálně jako udělat Krisu. Ale mě to... Čas. A jste si jistý, že jde o Krisu? Jako? No já si tím jistý... Prohlíd jste si Krisu? Pořád nejsem, protože na můj účet jako padají přezdívky jako právě... Krisa, idiot a já nevím pak jako, kdo jsem úplně, ale... Vy jste říkal, že se tak proměníte, že se to nedá popsat. No, proměním se, nebo ten moment, jako kdy, vlastně ten moment, kdy cítím tu proměnu, je když jako z každé strany na mě začnou lidi řvát Kriso. Ale já... Takhle, a vám se to už stalo, ne? Že na vás křičili? Ale ne, neznám ji teda, většinou mý přátelé, který mi tu přezdívku udělali. A to je ve škole jako? To je ve škole. Ve škole, no. Hmm. Doufám, že to tam i zůstane teda. Já taky. No. A vy chodíte do jaký školy? Já chodím na gymnázium Jana Palacha. Aha. A jak vám to jde? Nejde. Nejde. To byste mohl být herec. A co vám nejde? Nejdeme spíš co... Takhle, tak, co vám jde. A taky jsme se zamluvili. Ne, já jsem... Chcete se napít? Jo, no jo. Tak já to pak řeknu teda, nebo já budu vyprávět. To můžete mluvit a pít zároveň. No to nejde, to jsem zkoušel a nejde to teda. No nemyslím úplně doslovně, ale že... Jako si můžete přibližovat sklenici k sklenici, mluvit. A na ten moment pití samozřejmě na chvilku přestane. A pak přestane. To zase rozfouknu, ale... No. Napijte se, já jsem zvědavý, jak pijete. Dobrý to je. Vy si tak pořád sáháte na tu patku, nebo co? Já tam mám takový problém totiž na těch vlasech. Co tam máte? Já tady mám tu patku, která... Já mám totiž jako od přírody kudrnatý vlasy, nebo kudrnatý navlnitý. A já vždycky se... Počkejte, kudrnatý navlnitý? Takhle. No ono se z těch... Když narovnáte kudrlinu, ale nedorovnáte ji dokonce, tak se z toho stane... Taková vlna. Ano. No. A tohle mám já, protože já jsem, když jsem se narodil, tak jsem měl jako ryze kudrnatý černý vlasy. Uh-huh. A pak se to nějak začalo celý rovnat a až mám takový pocit, že jediný, co se na mě narovnalo, jako byly ty vlasy teda. No dobře, ale co máte za problém, že si tam... Jo, tady, abych to dokončil, teda, já mám teda patku. No tu vidím. No. A tu se snažím nějak udržovat. V horizontu 3 minut třeba. Před tím zrcadlem. No a pak tyhle ty vlasy... Ono teda vám zhoršuje trošku horizont, ta patka. No protože to jedno oko občas zmizne. Ale... No já jsem pak takovej jako nezmapovatelný. No, tak... Jako díky té patce. Díky té patce. Aha. Ale není to... Já jsem se snažil jen teď dát nějaký jako srozumitelný argument, ale vlastně ve skutečnosti to tak vůbec není. Ne, ale tohle to je teda kontrola té patky, jako? Ne, kontrola... Tady nahoře mají ty vlasy tendenci, když jsou mokrý a pak se usuší, tak oni na spod, protože mám jako hustý vlasy, se neusuší úplně. A mě nebaví tam jako stát 8 minut. Bože, co vy víte všechno o vlasech? No víc než vy, asi. No, já na vlasy od určitý doby prdím. Nevděčný. Ale vy máte zase jiný jako přednosti. Zase. Dík. Za mě. Ne, tak počkejte, vy jste to nedopověděl, no, že oni no, nedosknou no. Ty spodní. Oni nedosknou a já pak, když jdu a ty jako bujný kadeře se mi tam tak jako různě to, tak oni uschnou a zvlášť teď v zimě oni uschnou jako tím chladem a oni se takhle zcvrknou a začnou tam dělat takový jako hory. Mám tam takový jako pohoří. Kde to máte? Dole jako přímo na hlavě nebo až na vrcholku těch vlastů? Tady. Můžu si sáhnout? No, skutečně. No, je tam takový pramen. Jako sám. Takový jako jíčín. No. Jo. No to by mě znervozňovalo tohle.
Že to je taková jako pevná vlna vlastně. No proto já si na to pořád čahám, no. A to se vám nedivím. Ale já jsem rád, že vlasy nemám. To vám musím říct, to je výborná, výborná historka. Já jsem dneska byl... po škole jsem šel do posilovny trénovat a vystřídal mě tam Jáchy. Váš syn. Můj syn. No. A já, no, a taky to byla taková... Pozdravujte ho ode mě. No, to mo... No a co je zajímavá věc, že on to samý říkal i o vás. Jako abyste mě pozdravoval? Ne, on mi řekl ahoj Pepo, já jsem mu řekl čau Jáchyme, dobrý, jak se máš? Že jsme se dlouho neviděli a já jsem řekl, já jdu večer jako k tvýmu tátovi. A on tak ho pozdravuje, jsem ho hrozně dlouho neviděl. No. No, oni někdy příští týden by mu měli dojít prachy, tak se objevili. A vy se vidíte v posilovně jenom? Ne, my jsme se viděli po roce. Naposledy jsme se viděli na nádraží a z nádraží jsme se pak přesunuli. Na nádraží? Na nádraží jsme se... Co pak tam dělali, Achimek? To je kamarádský kodex. Máte takový divnej kukuť, kodex. Jako... No já to říct umím, ale když se na vás tak podívám, tak to... Tak to je takový jako všelijaký. To není samozřejmě chyba vůbec na vaší straně, ale na mý. Protože já vám dokážu říct, že já jim tam jako nic nejel dělat. Ale... Nakonec dělal. Kdo ví? Já nevím nic. Mhm. Tak je to dlouho? Ježiš, to už si nepamatuju vůbec. Čili on tam jel, aby tam nic nedělal, tam jste se náhodou potkali, zatímco vy jste tam byl, abyste dělal? Já jsem byl, abych dělal, protože, no, vy jste se říkám, tady bavili o těch chalupách. Ne, chalupy, ty mě... Já jsem totiž šel taky na chalupu v tu dobu, a tak jsem se potkal na nádraží. Tak jo, jo, vy jste jel na chalupu, jo? A já jsem jel do neznáma. Mhm. Jo, jo, jo. Kam jste jel na chalupu z toho nádraží? Do Jinců. Do Jinců, jo. To je... Který nádraží to bylo? Oni jsou tak oni jsou dost podobný, jako ty nádraží. Jo, nádraží. Jo, čili vy nevíte přesně. Já nevím přesně, no. Něco mezi Masaryčkou a Hlavákem. No a teďko vlastně, tak 17 vám je, nebo kolik? 16. Teď vám začne taková zvláštní fáze dospělosti, že jo? Jo. Budete plnoletej brzy už? To budu, no. Chystáte se na to nějak? Ne. Až to přijde, tak to přijde, no. To je možný, že za 2 roky to tu bude, ale... A nebo taky ne, jako... No, uvidíme, no. A... máte nějaký koncept s takovou tou svou nezávislostí, jakože už pak nebudete bydlet doma, nebo naopak? Já to asi nechám jako volně plynout. Jo, volně plynout. Já ty věci nechávám většinou tak volně plynout, pak jako ukončuju taky prvák s 5-4 na vysvědčení, no. To se stane, taky se mi to přihodilo, no. Nevíde sezóna. Ale kam jsme to dotáhli, ale? Kam jsme to my dva dotáhli? No, máte pravdu. No. Vy máte vlnu a... A vy žádnou nemáte. Já nemám nic. No, já teda už nechodím do posilovny. Ne. No, mám už dobrou figuru. Já už mám jako hotovou. Já to nechávám volně plynout. No, myslíte si, že to má třeba vliv na holky, ta figura? No, na určitý, jako jo. Na určitý nějak, typ, jo. Na určitý no. Typ, jo, ale... A ten vás zajímá, tenhle typ? Ne, to mě nezajímá. Mě nezajímá no. Typ holek, vás bych typl na intelektuální holky, takový. Ne, tak jako já jsem byl dlouho naivní a říkal jsem si, že nejdůležitější jako těch 80% je ta vnitřní stránka. To je samozřejmě úplná hloupost, jako. Já si myslím, že to je jako 50 na 50, a dokonce jsem došel jako k závěru. 50 na 50 jako vnitřní? 50 vnitřní. Jako kastle a vnitřek. No, vnitřní. Půl na půl. Půl na půl, no, ale já jsem třeba přišel na to, že
ta jako dívka může být třeba krásná, ale může. Úplně jako taková neinteligentní místama. Ano, a právě když, díry takové. Když je to, když, no právě, když jsou tam jenom ty díry, ty malý místečka, tak vy si můžete jako to... Svatá pravda. A když je komplet jako? No tak je to, tak pak je to dobrý. A co blbá krasavice? Tak na určitý věci. Ne, blbá krasavice. Blbá krasavice, ať zůstane blbou krasavicí. No, ona se měnit nebude. No to ne. To je pravda, no. Oni se takový lidi nemění moc. Na zdraví. Josef Trojan!